Oskare, je to tvoje. Oskar Krejčí, přátelé. Kde je příště? Dámy a pánové, soudružky a soudruzy, já myslím, že už všichni jsme unaveni, takže pokusím se být stručný, ale být stručný a zajímavý asi nedokážu. Takže na margo té stručnosti. Začnu tím, že nás pamětníky, to nepřekvapí, čeká z nejbližších dnech zahájení měsíce Československého nepřátelství. Čeká nás období velmi silného propagandistického tlaku, který se nám bude snažit vysvětlit, jak ta revoluce před 100 lety byla lidstvu nebezpečná. My zatím se tváříme, jako by se nás to netýkalo. Věřte tomu, za těch 14 dní se nás to bude týkat a bude se nás to dotýkat. Budeme prožívat při poslechu České televize další a další stres a někteří z nás budou propadat do deprese. Existuje na to jediný lék. Vědecká otevřenost. Vědecká otevřenost. Neexistují témata, a to ani v souvislosti s říjnovou revolucí, která by měla být pro nás tabu. Všechno je třeba prodiskutovat. Když mluvíme o říjnové revoluci, budou nám připomínat velký teror, budou nám připomínat hladomor. Je to pravda? Je to pravda. Byly to zločiny? Ano, byly to zlé činy, teda zločiny. Některé cílené, selháním politických elit, nevzdělaností stranických a strážních struktur, faktem, že většina z těch struktur byla vychována na jediné praxi, které se říká občanská válka. A zároveň to bylo období, kdy se podařilo zvednout ekonomiku, vytvořit vzdělané struktury, postavit národní kultury, dosáhnout toho, že se podařilo zvítězit ve velké vlastenecké válce. Bylo to možné bez Vorkuty, bez vězeňských táborů? Já na to nedokážu odpovědět. Osobně se obávám, že nikoliv. Jinými slovy, je třeba stavět otázky, neschovávat se a netvrdit, že máme absolutní odpovědi. Já, když hodnotím Stalina, neumím říct, jestli byl dobrý a nebo zločinec. Pravděpodobně obojí. Ale to je téma dneska na diskuzi. Vytvářet z toho velké politikum je zbytečné. To velké politikum je s tím spojeno. Je schováno ale v jiné otázce. To, co tady otevřel Luboš, a to, co vlastně včera Xi Jinping řekl v souvislosti s přípravou 19. sjezdu komunistické strany Číny, má začít 18. října. Bez marxismu ta strana nemá duši. My jsme zapomněli na marxismus a zapomněli jsme na něj ne po listopadu, dávno před listopadem. My jsme zapomněli na to, že marxismus není katechismus, že to je věda a že nám přináší něco, čemu se říká dialektika. Že je tu fakt, to poznání je nesmírně složité a nejen, že je nesmírně složité. Není ukončené, to znamená, nemůže být monopol na pravdu. A pozor, jak říkal Bacon, vědění je moc, ale Hobbes krásně dodal, ale malička. No? Vy i když té relativní pravdě se dopracujete, jestliže se neopře o objektivní zájem, ta pravda nezvítězí. Můžete si to psát na standardy nebo nemusíte. Musíte být, ale mravně tedy. Musíte za tou pravdou, jak říkal Husa. No? Ale nemyslet si, že vy máte tu pravdu. Vy musíte být hledači pravdy. Odmítnout to, čemu dneska bychom řekli liberální mesianismus. Proboha, proč mají američtí liberálové vědět lépe, jak se má říct v Číně, v Iráku nebo v Česku, než to vědí tamní obyvatelé. Ale pozor, my jsme po ztrátě velkých ideálů se obrátili těm ideálům menším. My dneska jsme objevili národ, řekněme si upřímně, že jsme na něj zapomínali. Ale zase, všechno má svoji dialektiku. Nejnárodnějším státem bylo nacistické Německo. Ano?
nezapomínat na sociální otázku. Když tady byl vzpomenut Lenin, tak Leninovy diskuze o národnostní otázce byly vždycky spojeny s tím, že sociální otázka je důležitější. No? Právo národní na soborčení? Samozřejmě ano. Samozřejmě ano, ale na co je nám sebeurčený národ, když ho nakonec reprezentují elity, jako jsou ty naše? No? Totež platí o armádě. Na co proboha potřebujeme armádu klasického typu? Nikdy nepostavíme na úroveň, aby byla schopná čelit německé armádě nebo francouzské armádě. Kde postavíte to množství tanků? To chcete mít vlastní jaderné zbraně? Jako Severní Korea, to si myslíme, že budeme mít vojenskou rozvědku na úrovni americké družice, které budou vám kontrolovat Evropu. My potřebujeme, když to vezmeme úplně racionálně, potřebujeme nějaké ministerstvo pro mimořádné záležitosti a ozbrojenou milici. Nic jiného nás neubrání. Nic jiného. Klasická armáda, ta armáda, kterou jsme měli za první republiky, byla skvostná. Jak to dopadlo? A to nechci tvrdit, že by byl menší vlastenec než ty, co se tu pohybují. Ta logika moci si to vyžádala. Znova zdůraznu, je netřeba uhýbat před složitostmi věcí. Ano? Luboše mám rád, jsme kamarádi léta letoucí. Nestojí otázka globalizace ano nebo globalizace ne. Jaká globalizace? Tak stojí otázka. Vemte si Marxovy práce z roku 1853, dvě krásné studie o britské vládě v Indii. Obě hovoří o tom, jak přináší Britové civilizaci do Indie, kolik lidských životů to stojí, ale pokrok pije nektar z lebek. Mrtvý. Tento pokrok dostane jinou barvu až tehdy, až tu civilizaci takzvanou kapitalistickou do Indie Britové přinesou a pak ty Britové prohrají v Indii. Dřív nezměníme povahu globalizace, dokud nebudeme mít dostatek sil pro to, aby jsme jí dali nový tvar. To je prostě naivní si myslet, že když se schováme do národního státu, že změníme povahu globalizace. To nedokáže ani Rusko, ani Spojené státy, ani Čína. A zapomeňte na to, že globalizace je nenárodní. Je sakra národní. Je to prostě projev imperialismu. Ale teď se ztratili jsme jednu šanci na změnu povahu globalizace a to byla ta sovětská podoba. Ta sovětská podoba z nejrůznějších důvodů, to je téma pro jindy, ale dneska jsme se mu měli věnovat, protože to je z té výročí. Ta sovětská povaha globalizace selhala, protože plnila v podstatě roli industrializace v oblastech, které měl dáme vyřešit kapitalismus. Mimochodem, Lenin nebyl pro vytvoření sovětského státu v té podobě, jaké známe, chtěl vytvoření, jak se znamená, svaz, sovětských republik Evropy a Asie. Tam byl ten program světového státu zcela jednoznačný. Ano, nebyl to národní stát, ale světový stát. Samozřejmě s těma kulturníma specifikama pro jednotlivé národy. Ale co chci říct? Aspoň nějaká čísla. Když si vezmete hrubý domácí produkt Číny a Sovětského svazu v roce 80, tehdy šel Sovětský svaz do stagnace a Čína nastartovala reformy, tak Sovětský svaz měl 2,1x větší HDP než Čína. Podle Mezinárodního měnového fondu letos bude 8,6x větší čínský HDP než ruský HDP. Něco bylo špatně. Něco bylo špatně. A něco jsme dělali my špatně, protože i my máme, byť samozřejmě mrňavý podíl na tom, že se to špatně dálo. Zodpovědnost je daná velikostí pravomocí. Ty naše pravomoci byly téměř nulové. Ale my jsme tomu věřili, aspoň někteří z nás. A hluboce jsme se mýlili. Proto je třeba diskutovat, aby jsme neopakovali ty chyby. Při vědomí toho, že některé chyby jsou
známe až v budoucnu. Nebýt přesvědčení, že všemu rozumíme. Budeme čelit obrovskému přívalu propagandy. Na čem je postavena dnešní propaganda? Pardon, propaganda. Strategickému informování. To, už v tom je vidět, jak se nám ten new speech, ta politická korektnost dostala pod kůži, že Evropská unie neumí ani říct, co vlastně chce. Říká, že bude dělat strategickou propagandu. Na čem je postavena? Na třech základních faktorech. Zlomení kontextu v čase, v prostoru a v logice. V čase, příklad. Dneska je strašně živá korejská problematika. V roce 1994 projednával Jimmy Carter, ex-prezident USA, s Kim Il-sungem, ještě tehdy s Kim Il-sungem, to byl jediný vůdce první generace, který přežil studenou válku, projednávali spolu ukončení jaderného programu. Dohodli se a Spojené státy spolu s Japonskem a Jižní Koreou vytvořili konsorcium a těžké reaktory, ve kterých se vyrábělo plutonium, začaly být nahrazovány, začaly se stavět dva lehkovodní reaktory. Přišel k konci Bush a všechno bylo zastaveno. Vymyslel si Bush osu zla a severní Korejci obnovili práci na těžkých reaktorech, vystoupili ze smlouvy, odstoupili od smlouvy o nešíření jaderných zbraní a začali testovat. Testovali a uspěli. Testovali proto, že na jaderné mocnosti se neútočí. Dneska mají 10 jaderných náloží, Spojené státy 1600 strategických jaderných náloží. 1600. Ano? Žádná korejská jaderná nálož nedoletí na americké území a už vůbec ne na jádro Spojených států. Každá z těch strategických náloží se doletí do Severní Koreje. Ta asymetrie je tak velká, že by konflikt nebyl možný, kdyby na něm neměl zájem ten silnější. Vemte si diskuze kolem Krymu. Když pustíte veřejnoprávní média, kdy vám začíná Krym? Začíná vám příchodem ruských vojáků na Krym. Chybí nám tam Majdan, chybí nám tam převrat proti řádně zvolenému, podle mého názoru, špatnému prezidentu. Ale jednoznačně se vám tu nabourává chronologie. Rozbití časové linie, to je jeden ze základů propagandy. Prostorový rozbití. Vzpomněl jsem Sovětský svaz. Ono už se to dá od toho času už oddělit. Kolikrát jste zaslechli i z našeho parlamentu, že první krok ke světové válce byla smlouva Ribbentrop-Molotov. Kolikrát jsme to zaslechli i z našeho parlamentu. Pomineme fakt, že už se dávno válčilo v Asii, v Číně, Japonci přepadli Čínu. Ale tohle jsou všechno akty, které šly až po Mnichovské dohodě. Ale to podstatné, a proto o tom mluvím, aby jsme rozuměli tomu kontextu prostorovému. Když chcete interpretovat pak Ribbentrop a Molotov, musíte se podívat i směrem třeba do Mongolska. A Chalchingo, to se podepisalo v okamžiku, kdy válčil Sovětský svaz s Japonskem. A patří k píše tehdejšího sovětského vedení, že nikdy za celou světovou válku si nenechali vnutit válku na dvě fronty. No? Proč to říkám? Po celou dobu války s nacistickým Německem vozili ze Spojených států nevojenský materiál do Sovětského svazu na amerických lodích pod sovětskou vlajkou a nikdy ani jednou je Japonci nenapadli. Ještě na přehlídce vítězství stál japonský velvyslanec v květnu 45. Pak teprve vypovídá Sovětský svaz o válku Japonsku
a útočí v Manžusku, anebo ono to celý od Sachalinu po Manžusku. Znamená, vidět to prostě, zamyslete se jenom nad, nad tou zbytečnou konfrontací Stalina v Berlíně v roce 1949. No? Proboha, proč takové napětí kolem Berlína? Úplně nesmyslné. Američané se soustředili na Berlín a Mao Tse-tung prošel Čínou. To je ten týšok. To znamená umět se dívat na věci v kontextu. Jinak jim neporozumí. Aspoň když je dělají politici, kteří mluví v prostorové vědění. No a samozřejmě ta logická interpretace je strašně důležitá. Vy musíte být schopni vysvětlit lidem, že ta povaha sovětské revoluce odpovídá tehdejším potřebám změn státního zřízení. Bolševismus nebyl antizápadnické hnutí, byl to radikální západnictví. Radikální západnictví. V ruské politické kultuře tehdejší doby jste mohli nalíst západnictví, mohli jste tam nalíst něco z panslovanství, poprvé se rodilo euroazijství a tak dále, tak dále. A bolševismus je západnická linie tehdejšího ruského myslí, ta nejradikálnější. Od Gercena se táhne ta vazba na radikální socialismus v západní Evropě. Bolševici nevěřili v původní podobě ani v to, že zvítězí bez pomoci Německa, bez toho, že zvítězí revoluce v Německu. A když budu úplně důsledný, tak druhý den po uchopení moci zakázali trest smrti. Ta doba se jim vymkla z rukou, nebyli na to připraveni. Plnili úkoly, které jsou spojeny, jak už jsem řekl, s kapitalismem. To znamená, ta povaha revoluce byla od začátku deformovaná. Ale to jsou témata, která jsou, je možné vysvětlovat jenom ve vášnivých, ale tolerantních diskuzích. Ne formou propagandy. Abych to zatáhl nějakému konci. Lenin si řekl v polemice, marxismus nám musí cítit na cestu, ne do očí. A? To znamená zase se vrátit ke studiu a zase nestudovat, já nevím, Engelsovy práce o původu rodiny, soukromé vlastnictví a státu kvůli tomu, že tam jsou nějaké antropologické informace. Ty byly dávno překonány. Jde dopředu. To, co se musíme učit, je ta dialektika, ten způsob myšlení, to hádání, to vidění rozporuplnosti každé doby. To, že ta globalizace se nedá zastavit, je třeba ji jenom změnit. A aby jsme ji změnili, musíme být nejchytřejší, musíme být silnější. A to zatím nejsme. Děkuji vám. Vážení přátelé, tak to byl Oskar Krejčí.